Zdravíme všechny nadšené disc golfistky a disc golfisty a zdravíme na všechny nadšené školy a školská zařízení. My jsme právě teď v improvizovaném studiu České asociace disc golfu a zdravíme vás u příležitosti losování vítězů soutěže disc golf do škol. Dovolte mi, abych se vám představil, já se jmenuji Grapple Michal a po mé levé ruce stojí Krištof Novák a my jsme ti, jak jsme takové jakési hlásné trouby soutěže disc golf do škol. Co je to disc golf do škol? Krištofe, pověz. Disc golf do školy je soutěž, která probíhala jako taková doprovodná, nebo probíhá ještě jako taková doprovodná akce mistrovství Evropy v disc golfu, která letos proběhlo. Je to soutěž pro všechna školská zařízení, vlastně jakékoliv školské zařízení v České republice se mohlo na webu www.discgolfdoškol.cz přihlásit do soutěže, odeslat motivační dopis a natočit nějaké disc golfové video. A tím, že splnilo jeden nebo více tady těchto bodů, si vlastně zasloužilo určitý počet losů, které my dáme tady potom do osudí a budeme z toho losovat, kterých 15 škol vyhraje školní discgolfovou sadu, čítající jeden koš Discmania Light Basket, jeden koš Innova Traveler a 20 discgolfových disků. Docela pecka. Takže parádní záležitost, takže teď už všechny školy a školská zařízení, které ať už se přihlásili do soutěže, anebo násobí svou šanci videem nebo jakýkoliv upoutávkou na disc golf, tak násobí svou šanci na vítězství disc golfové sady. Krištofe, prosím tě, kdo jsou partneři celé této soutěže? Mohl bys je říct? Tak pořadatelem soutěže je Česká asociace disc golfu a hlavním partnerem je Národní sportovní agentura a druhým hlavním partnerem je Kostka Stav. Výborně. Ještě jednou připomínáme, že tato akce se organizuje na základě nebo je ve spolupráci s hlavním organizováním mistrovství Evropy v roce 2021, které proběhlo na Konopišti. No a disc golf do škol je jedna ze soutěží a je součástí tohoto projektu. No a my už nebudeme dlouho zdržovat. A myslím si, že se můžeme vrhnout na to. Mým úkolem teď je tedy nasázet všechny kuličky do losovacího zařízení. Z losovacího zařízení vždycky vylosujeme jedno číslo a pod jedním číslem se nachází dvě základní školy. Nebo střední nebo školská zařízení a nebo školy. Vždycky dvě. A tato kostka, respektive z této krabičky, nám kostka určí, zda sudá nebo lichá škola se stane vítězem disc golfové sady. Je to tak. Je to tak. Ty školy, jenom připomínáme, že ty školy, které se nejenom přihlásily, ale poslali do soutěže také nějaké video, nebo zapojili žáky tím, že napsali slohovou práci na téma disc golfu, tak násobí svoji šanci na toto vítězství a to hned několikrát. Krištofe, můžeš třeba zmínit, co tebe z té soutěže nejvíc zaujalo, které komentáře, nebo nemusíš říkat školu, ať není preferovaná, ale jak si myslíš, že k tomu ty jednotlivé školy a školská zařízení přistoupily k celé této soutěži? Tak každá škola potom přistoupila určitě po svém, ale byly tady čtyři, které mě opravdu nadchly, či mě nadchly svým videem, které bylo buď vtipnější, nebo kreativnější, nebo na něm zkrátka šlo vidět, že si s tím dali víc práce než ty ostatní. A jedna škola mě nadchla svými motivačními dopisy. Takže opravdu pecka. Překvapilo mě to, jak jste si s tím poradili a i s celým týmem jsme nadšení. Perfektní. A já jenom ještě řeknu, vy škole a školská zařízení, které jste se přihlásili jste se záměrem určitě disc golf posunout ve vaší škole či školském zařízení. Hodnota té disc golfové sady, kterou mohou vyhrát a kterou Česká asociace disc golfu a Národní sportovní agentura zasponzoruje a daruje škole, je jaká? Je to 12 000 korun. 12 000 korun, takže ať už jsou to učitelé tělocviku, ředitele nebo kdokoliv dal pokyn, 12 000 korun pro vaši školu či školskou zařízení může běžet v podobě disc golfové sady. Občas to byli i školníci. I školníci, výborně, učitelé, kdokoliv, všichni, takže zkrátka, skvělá všichni. Práce. Jdeme na to, losujeme 15 škol, které se stanou vítězem disc golfové sady. Já si jenom otestuju, jestli budu losovat správně, toto je testovací jenom. Výborně, to krásně losuje, zamíchá. Já bych ještě jenom chtěl říct, že každá škola může vyhrát sadu jenom jednou. Jo, takže když náhodou vylosujeme los nějaké školy po druhé, tak bohužel nevyhrává po druhé tato škola. Výborně. Tak, a už tam máme první číslo.
Byl to teda test, anebo už je to? To už je to, jenom to už je regulární číslo, které nám vypadlo, a je to číslo 51, G 50, to je vlastně jedno, jestli G, ale 51. Tak pod 51 tady máme Zeše Petřiny Sever a Zeše Choltice. Takže Petřiny nebo Choltice? Petřiny Sever jsou sudé číslo, Choltice jsou liché. Takže házíme kostkou. A je to sudá! To znamená, Zeše Petřiny Sever vyhrává první školní discgolfovou sadu. Výborně, takže gratulujeme, posíláme discgolfovou sadu v hodnotě 12, ale Choltice ještě mohou vyhrát, je to tak? Samozřejmě. 51 ještě vracím zpátky, takže Choltice nesmutní. Losujeme, mícháme a losujeme jedno šťastné číslo, to 51. které pro jednu školu bude znamenat discgolfovou sadu. Je to číslo 8. Tak číslo 8 máme Zeše Dubí 1 a Zeše Opava Mařátkova 15. Takže Dubí nebo Opava. Zase Dubí je sudá, Opava je lichá. A je to sudá. Je to sudá. Zase sudá. Takže do Dubí. Je to tak, osmička, aha. Zeše Dubí, gratulujeme, vyhráváte školní discgolfovou sadu. Tak a Opava ne smutní, protože osmičku vracíme ještě zpátky do losování a je jasné, že když už padne osmička, takže Opava se stane vítězem discgolfové sady. Nebo čtyřka, pětka, nebo čtyřka, pětka. Tak, už tam máme dalšího. Z losovacího zařízení nám vyjelo číslo opět 8, přátelé, je to neuvěřitelné. Z celkových počtu kuliček 59 se po třetím losování jsme vylosovali dvakrát osmičku, takže kdo, takže opět osmička, nekecáme, je to osmička. A tím pádem jsem to předpověděl, gratulujeme, Opava, Zeše Opava, Mařátková 15, je to tam. A osmičku už tím pádem mohu odložit, jestli to říkám správně. Říkáš protože, to správně, jo? Osmička už nemá svého dalšího šťastlivce vítěze. Nemá dalšího koně. Nemá dalšího koně. Tak jdeme dál. Další číslo je 20. Pod 20. Pod 20 máme Zeše Dlouhá Loučka jako sudá a Zeše Mazurská jako lichá. Takže sudá nebo lichá, Dlouhá Loučka nebo Mazurská základní škola. Dlouhé Louče to teďka vře. A je to lichá trojka tady je na kostce, to znamená Zeše Mazurská. Takže Zeše Mazurská se stává vítězem a dostává od České asociace discgolfu a Národní sportovní agentury discgolfovou sadu. Opět Dlouhá Loučka nesmutní. Mohou ještě vyhrát a jdeme další číslo. Tentokrát je to číslo 2. Tak tady máme pod dvojkou jako sudou Zeše a Mše Chlum a Masarykovo gymnázium Plzeň jako lichou. Takže Chlum sudá, Plzeň gymnázium lichá. Teď tam teďkou. A je to 6. Šestka sudá. Takže základní škola, mateřská škola Chlum, gratulujeme. Gratulujeme. Je vaše. Skvěle, podle názvu škol a různých obcí zjišťujeme, že opravdu se přihlásili školy z celé republiky. Žádný kraj či okres nedominoval. Tak a jdeme další číslo. Další číslo je 1. Jednička. Tak to znamená, že vyhrává Masarykovo gymnázium Plzeň, protože má společná čísla se Zeše a Mše Chlum, které vyhrálo před chvilkou. Výborně! Michale, máme tam správné čísla. Ne, kontrolovali jsme to samozřejmě. Je to tam. Takže Chlum? Je, takže je teďka Masarykovo gymnázium Plzeň. Plzeň. Vyhrává. Výborně. A jedničku už tam taky nemusíš dávat. Nemusím dávat. Dobře. To už je pokrytá. Výborně. Tak kolik ještě sad nás čeká? Ještě... 9. Ještě 9 sad. Takže jdeme na to, pokračujeme dál. 48! Tak, to tady máme zase dvě školy pod 48.
První sudá škola je... 48? Jo, 46 až 50. Jo, jo, výborně. První sudá škola je ZŠ Emila Zátopka Zlín a druhá je ZŠ Osek. Takže Zlín nebo Osek, to je... Není to regionální derby? Podle mě ne, Osek ne, je ne, podle ne. Mě u Liberce. Jo, pardon, tak to se omlouvám. Zlín je u Zlína. Tak to se omlouvám. Dobrá, já si... Ale možná, že nevím. Ale... Ne, ne, jo, asi máš pravdu. Geografie, zeměpis. Jdeme na to, že sudá nebo lichá? Nematuroval si zeměpisu? Ne, ne, ne. Takže... to bych jim neudělal. Zlín je sudá, Osek lichá. A zase je to sudá, to sudá. Znamená Zlín vyhrává discgolfovou, školní discgolfovou sadu. Výborně. Gratulujeme ZŠ Emila Zátopka Zlín. Tak, gratulace a jedeme dál. Dýcháme, losujeme, zase jedna kulička nám tam zůstala. A tentokrát je to číslo 19. Mm-hmm. Tak, číslo 19... je zase ZŠ 16 až 20, ZŠ Dlouhá Loučka a ZŠ Mazurská. Mm-hmm. To znamená... Je to jasné. Je to jasné. Dlouhá Loučka. Gratulujeme. A já už 19. Můžeš dát bokem. Budu dát bokem. Výborně. Třeba tady na 19. Takže gratulujeme Dlouhé Loučky. Drželi jste pěstí dostatečně, abyste se stali i vy vítězem. Tak a už tam máme další číslo a tím je 7. To už máme obě školy ZŠ Dubí i ZŠ Opava Mařátková už dostali, takže tu takže to můžeš vyřadit. Výborně, vyřazují. Osmnáct. Stejný příběh, Dlouhá Loučka a Mazurská, taky už obě mají. Dobrá. Jo, tady tohle vzniká tím, že každý školy mají více losů, takže se tam může stát. Díky svému přístupu a aktivitě si zasloužili více možností vyhrát a padá to na ně. 11. 11. Aha, to je něco nového. Tak, máme tady ZŠ Ivančická Moravský Krumlov jako sudou. Tam pro ně chodil Peťa Strigler, vítěz první hodiny. My máme to psali v motivačním dopise. A taky tady máme ZŠ a RVJ k Milíčovu. Takže Milíčov anebo Moravský Krumlov, MM. Krumlov sudá, Milíčov lichá. A je to lichá tentokrát. Takže ZŠ a RVJ k Milíčovu gratulujeme. Školní discgolfová sada poputuje k vám. Skvěle. Moravský Krumlov také stále ještě má šanci. Milíčovu gratulujeme ke školní discgolfové sadě. Tak, další číslo je číslo 31. Tak, číslo 31. Zase tady máme dvě školy. ZŠ u školy Liberec. To mi přijde jako nejvtipnější název ze všech škol. Základní škola u školy. Takže školy u školu. U škole a ne za školu. A přesně. A takže ZŠ u školy Liberec je sudá a SPŠE a VOŠ Pardubice je lichá. Takže Liberec Pardubice. Jsou můj. A je to sudá. To znamená, vyhrává ZŠ u školy Liberec. U školy Liberec, discgolfová sada od České asociace discgolfu a Národní sportovní agentury. Ježí k vám. Ještě zbývá 5 sad. 5 sad. Tak a je to číslo 10. Číslo 10, to je mezi 9 a 11, Michale, je to tak? Ano. Takže ZŠ Ivančická Moravský Krumlov rovnou. Moravský Krumlov drželi opět pěstí v tomto přímém přenosu a gratulace. Dávám zpátky? Ne, už nemusíš. Nemusíš dávat zpátky, výborně. Tak a jedeme dál. 23. Tak to tady máme zase dvě školy pro změnu. Sudá je gymnázium a střední odborná škola Liberec Jeronýmova a lichá je ZŠ Pohůrecká České Budějovice. Takže jdeme na to.
A je to Lichá, takže České Budějovice. České Budějovice hostili mistrovství České republiky v tomto roce 2021 a discgolfová sada běží, letí je do Českých Budějovic a další číslo je 46. 46. To je zase Zeši Osek rovnou, protože se stejným losem už vyhrála Zeši Emila Zátopka Zlín. Takže Osek také držel pěsti. Můžu dát zpátky, že? Můžu dát pryč. Za čestku. Tak, zbývá nám tři sady. Jo, tři sady. Takže poslední trojice. 51. 51. Zeše Choltice. Zeše Choltice. Už říkali, to naše úsilí, které jsme dali do této soutěže, nemělo šanci, ale i přesto mělo. Stáváte se vítězem také discgolfové sady. Dávám zpátky, už ten pryč. Druhá škola byla Zeše Petřiny, která vyhrála byla. Předtím, aha, v duelu. Tak, poslední dvě. Spočítáš to ještě radši pro jistotu? Já to radši spočítám. To mi vyšla poslední jedna. A ještě jednou. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest. Poslední. Takže poslední. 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 Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct. Patnáctou sadu losujeme teď. Já ji totiž tady mám, to číslo. Aha. Takže je připraveno. A je to číslo opět 23, to už myslím bylo. 23. Takže to je Gymnázium a střední odborná škola Liberec Jeronýmova, protože to předtím vyhrála Pohůrecká České Budějovice. Takže do Liberce, jestli se nepletu, jdou dvě discgolfové sady. Je to tak? Je to tak? Je to tak. Liberec tam byl dvakrát. Zeše Liberec a Zeše Gymnázium. Takže gratulujeme i Liberecké. Toto bylo poslední číslo, poslední losování, poslední sada od České asociace discgolfu, Národní sportovní agentury. Tak. To je asi všechno. Krištofe, to je všechno. Přátelé, nadšenci do discgolfu, jde vidět, že jste udělali krok pro to, aby se k vám jednotlivé discgolfové sady dostaly. A 15 šťastlivcům, 15 šťastným školám, školníkům, učitelům, žákům či komukoliv jinému, vy už se budete moci věnovat v tělesné výchově, nejenom fotbalu, házené basketbalu, ale konečně už také i discgolfu. My vám, Krištof Novák a Michal Grepl, za Českou asociaci discgolfu moc gratulujeme. Za Národní sportovní agenturu taky a za Kostka Stav taktéž. Do pár dní vám dáme vědět mailem, jestli sadu můžeme rovnou expedovat a pokud ano, tak bude do Vánoc u vás, pokud ne, tak až po novém roce. A Krištofe, mám ještě pro ty vítěze, mám takovou zákulisní informaci o tom, že by snad ty sady mohly být předány nějakým reprezentantem České republiky v discgolfu a to předání samotné by mohlo být spojeno i s ukázkovou lekcí, jak s touto discgolfovou sadou zacházet. Je to pravda? Je to částečně pravda. Nejsem si úplně jistý, že budou vyloženě předány tím reprezentantem, ale ty sady spíš budou asi expedovány normální přepravní společností, ale reprezentant nebo zkrátka člen české reprezentace nějaký tam přijede a ukáže lidem ve škole, dětem, učitelům, komukoliv, kdo bude mít zájem, školníkům, ředitelům, uklízečkám, kuchařkám. Jak s tímto? Přesně, úplně všem. Všem ukáže, co to ten disc golf je a jak na to, jak prostě s tím pracovat. Což je taky fantastická přidaná hodnota celého projektu Disc Golf do škol. Není to jenom o tom, že si tady vylosujeme pár sad, a že Česká asociace nakoupí pár sad a pošle do škol, ale je to také o tom, že jak zacházet s tím materiálem a ukázat vám ty nejlepší hráče České republiky přímo v akci. No. Je to tak. Tak. Přesně, jak říkáš. To je za nás asi všechno, my vám moc krát děkujeme. Ať to lítá nejenom v novém roce, ale celý život. Mějte se. Ať to lítá. Ahoj.